Přátelé, já vás zdravím. A je zase našeká to černo, vždycky dojde takový zvláštní tragédie. Ale to bude 81 let, za 8 dní se to stane. Zběr jedna velká louka. A za 7 dní vlastně necelej bude zábor. Já sám ten červen moc rád nemám. Je to uctívání něčeho takovýto hrůz. Takže každý máme prostě nějakou svoji temnou stránku. Víte, můžete si představit, že z vašeho domova by bylo tuto jenom louka? Zamyslete si. To 81. Nakonec se to všechno také vezme a dá. Čau, je sobota 8 ráno. Já už jsem se na zahradě. Přátelé, dneska jsem stihnul zeditovat video. Vlastně čtvrteční. Teď půjdeme zalejvat. A že pan takový přepadl, ty vole. Normálně já už nemůžu. A je furt čeká sousedec pes. Ty vole, to je cvokhaus tuto. Nejenže to ťapne v jednu v noci a přestane až půl pátý. A dneska to zvedlo. Půjdu do 4 do rána začal v půl šestý, ty vole, konečně. Takže jsem stačil zaeditovat, no a já se už připadal, přátelé, na kalovku. Budu zalejvat děti. A nějaký o to hlavně. Takže ještě bude to horko šílený. Takže si to půjdu prolejt. Za chvilku se půjdu zase slíst, protože bych nerad byl zase mokrý odlavek v patě. Čárku vidí. To štáhne kabely a už táhne věci. A já se to potom budu hrát na mrakomora. Čárka zase uklízí hadice. No a máme. Přátelé, jsme začínali ráno a hele, kolik je. Skoro 3 hodiny člověk nechá na zahradě. Jsem začínal s trikem, to jste viděli. Jsem to hned kazil, jak se napojil hadice. Takže triko suším. No a přátelé, pojďme se taky najíst domů. Ještě já mení v oběd, hlavně, že teda už je zalito. No. Tak to všelijak. Takže kalovka se uklízí a mrakomor ševčíkovej bude pomalu taky domů, přátelé. No. Teda jdu si něco na voz, hledu do migre, dneska to je pár. Že by pan takový přepadl, jo? Slyšíš to? Tak tohleto běžel od jednu od noci do půl pátý do rána. A pak se to znova rozjelo, ty vole, v půl osmý, až se to nepřestalo. Když jdu domů, tak dám video, musím si vzít selfiečku a dát si telefon na selfiečku do okna. Protože jsem přišel na jednu věc, že si tam dám selfiečku, vytáhnu si to nahoru, tak telefon mám 5 LTE. Tak, šup, cvak a jdete do toho okna, přátelé. Takže si dáme sendle, cvaky, cvak, cvak, tak a já dám vám video na YouTube. Tak, přátelé, máme kolem 3 hodiny, ideální čas a půjdeme na vodu. Půjdeme si užít vody, půjdeme si zaplavat a půjdeme si zrelaxovat nervy do ticha. To víte, dneska mám z toho migrénu, ale to byl jak škopek, ale já dneska za sebou se začal se pomoct, zase jsme pekli chlebík a tak nějak jsme si užili. No, já se půjdu doblíct a půjdeme mastře se zpátky k vodě. Proč to nevyužít, když už jsme si ráno hráli na mrakomora. A můžu vám říct, že jsem teda z hůru zhruba zase už skoro 10 hodin, což je jako je strašná ekonomika. Ale můžu vám říct jednu pravdu. A víš co, já ti to řeknu na té vodě. Já ti to jako říkat nebudu. A to si to vykecám teď a pak už bych neměl skoro co říct. A to je byla škoda. Tak co, chladíš se, chlapče? Tak běž. Šup, ty cesty na ti přejede. Ty slepíš. No, tak se zapři. Když tam na druhou stranu. Tak tam se přesunuli zpátky sem, na rybník, na pohodu. Tady neštěká žádný pes, je tu klid. No, aspoň zase se trošku člověk ochladí. Už se zpátky hrnu na své působiště.
Jarka si bere baťoch. No já jsem tady na svém působišti. To je paráda. Zase si říkám, co si dneska dám to cvik. Na ty záda, co si dneska znovu udělám, tyjo. Proště tam takhle přemýšlet. Každopádně je hrozný hic, takže se člověk aspoň skladí. A je to fakt to pěkný, takhle s tou hladinou. Tyhle, koupaliště místního charakteru. Ha, už je to pěkně vyhoblovan od nás, tady to místo, kde se dáváme. Tak, takže já se budu zase převlíct. Slíct a půjdu do vody, no. Já se slyším zase motorku. Tak. A se sundy byle pokecáme, takže brýle do jedné kapsy. Hlavně do té prázdný, to je tohleta. Jsem brýlky. A abych si je nepoškrábal, tak do té kapsy zase hodinky. Jo, tu tady nevyskáč. To už asi zůstane, ty vole. Vyskáč a ztracená kamera. Už mě asi přátelé zůstane. A doufám, že nezapadne sluníčko jako včera. Když jsem se chtěl opalovat, tak zapadlo sluníčko. Já chápu, že mám velkou rozlohu. Zabírám kus, ale mám určitý zdravotní dispozici, tak zase nechci v tom horku zase úplně takhle si tady likvidovat. Slé spoucho. Tak jo, to nádherný. Hlavně tu není tvé štěko. To nám ještě Jarka říká dupy Kanada, říkám to víš, jo. Dup, je, Kanada je javor. Dup jsou Německo. To mě SS mani, doubky. Tady. Doubek, to je národní strom Německa. Máme lípu a Rusové mají břízu. A tam odsaď vlastně jsme jde si dostali do Evropy také darem. Právě jsme slyšeli, je to jako u moře. Já to ne... Ale tak jo, tak jako Šárko, na ty místní poměry to dále, ty vlny nejsou jako u moře, to jsou jako i maličky. U moře. Ty jsi byla slyšet tě u moře? U moře opřímo ne. Když jsem chtěl jít sebou, tak bych říkoval, že tam nepojede. Protože Chorvatsko měl zásadní problém. Tak si to pamatuju. A to bylo. Meduzy. Cože to jsi to měla? Tam byly hadi. Meduzy, zmije a to třetí jsi měla? Meduzy, zmije. Co tam měla něco třetího? Kvůli čemu jsi tam nejela? Meduzy, zmije. Jsem to vzpomenul, ale to bylo strašné. A když jsem jako ty hady vyloučil, že u rýek, jako sice jsou tam, že Chorvati mají ty svoje tři základní zmije, ale když jsem jako to vyloučil, tak nějakou krávu ve spytu kousla zmije do zadku, takže Šárka mi řekla, Split a Cirkvice je 250 km, takže já nikam nejedu, takže bylo vyřešeno. Když už jsem teda ukecal to, tak zase nějakou blbce, 14 dní před hodin zase kousla medúza, takže to mi oznámilo, že zase nepojede, takže zase nejela. Takže k tomu moři životě nepojedeš. No a teď je inflace, že se tam nedostaneš. Možná září, to už tam nebudou ani medúzy. Ani ty zmije. A ani to teplo. Nahoru teplo tam bude. Bude tam takových 24 a moře 26. To je pěkně. To je docela pěkné, to musíš z první polovině září, pak už začíná být na svetr. Posmělenej. Já jsem si dneska hrál tyhle na GPSku. Tady zase jezdí motorky kolem Kuňovic a paní říkala, tady nemůžu, kam můžu, a říkám, tak se mi tady ukázal, říkám, musíte do toho krpálu, což kala rapno, nebo z toho obejděte přes šibeničák, takže to taky byla prča. No, přátelé, teď byla Šárka, říká, nahoře je horko, voda je chladná, já říkám, tak budu na půl. No, to je, voda je úžasná. A nevím, co má. Mě s kamarádi, já se zaplavat, já jsem tady ztratil čas jako GPSka, tak já si jdu užívat a jdu plavat. Sluníčka už jsem měl dost.
Tak. No já se zase půjdu zacvičit, stahovat nohy a podobně. Tak já se teď půjdu zacvičit, udělat si asi nějaké ty své cviky, zase si zehábnout a udělat si asi tu rolečku. Přátelé, to je nádhera. Čárkou se hrne, takže já musím ustoupit svachovou splavení cesty. Ne, já už ven, dostaň se tam. Jo, ty utíkáš? Jo. Už to balíš, jo? Jo. Tak to ještě nechvilku budu, no. Jo, papa. No, vidíš to. Tak já tady budu chvilku cvičit, no. Aspoň to lidi vidí online. Jo. Já si jenom myslím, že mi to baví, jo? Jo. Hele, ty cviky jsou tak praštěný, že ti nebaví, jo? A jestli způsobem ti udržel při životě, ty vole. Jediná ta výhoda na to, vole. Jestli mi to jako extra bavilo, to se říct jako nedá. Jo, ale musíš něco prostě dělat, no. Nějak se udržovat. Ale nějak jako, že to byla nějaká úplně jako balada, to se jako nedá říct. Já mám ta pravá noha zase zlobí, vole. Já jsem pod vodou, svině. Tak šlap. Dělej. Levá jde, no. No, čůza jedna. Tak. Jdem. Cvičíme ty vole. Fuj. Tak. Přátelé. Fuj, tady bordel. Takže jak jste pochopili, dneska mám veselo, helejte se. Já doufám, že dneska se aspoň vyspím. Snad mi ten pes nechá spát, vole. To už to bylo dneska fakt jako brutálně moc, ty vole. A ti to jako fakt nebaví, protože jako on opravdu asi do půl čtvrtý ječel. A on ve tři čtvrtě na pět začal znova, ty vole. A neskončil ty doby, než se milostně vyspali. Kolem půl devátý se vyspali a šli na pejska, že to bylo sticha, vole. Ten pes nereagoval vůbec na nic, ty vole. Všichni úplně v oči jak angoráci, ty vole. Pes prostě si jim mohl štěkat. Já neříkám, hele, já mám taky psy. Ale co je moc, hele. To, že leze kočka a čekají se všichni na vesnici a to 5-10 minut. To všechno chápu, ty vole, ale že zapne, vole, 10 v noci. A nevypne se do rána, ty vole. To fakt nechápu, ty vole. A teď to trvá rok, to není ojedinělý, teď to trvá rok. My jsme zvykli nějaký standard, že kolem tý druhý v noci ten pes nějak asi ochraptěl někdy, tak vždycky přestal. Dostal angínu a tentokrát jako jsem ho nechtěl ochrapět. Tentokrát jsem ho nechtěl ochrapět, hajzlíkovi. Strašně. To teče do očí. Já jsem si zamyslel, že se mi to stalo ve filmu Dovena s andělem. Když Žárka říkala, jo, je mi zima, nebo je mi chladno. A říkám, ty jo, říkám, teď slyším toho Marvana. Když mu říkám, pojď do vody, je to teplý jako kafe. Co tam lé, co čeká má voda ochladit. Ve ten kamer mu říká, pojď, je jak žiletky, osvěžuje. Teď mu říká, to víš, že tam nastydnu. Tak přesně to jsem něco chvíličku tady online, ale když mi řekla na to právě tu památnou hlášku, jo, je to ledový. No to je teplý, ale je to ledový. Nebo já jsem otužil, že toho nepřijde studený, no. Teď to bylo teplý, ten se tam rochnil, tak kachna. Tak sem neléz a buď na sluníčku, tam je ti horko, ve vodě ti je zima, tak kde chceš být, v prdeli. V Kuňovici. Teď jsme to vylepšili. Tak koukám, doufám, že se naště nepoleze. Za chvíli jsem třeba vlíz, tak doufám, že tady asi nebude zrušno. A motorky stichly už, konečně nebuzučej, ty vole. Tak zase jsem si říkal, přátelé, že asi letos věnuju léto v Čechách. Pořád se počítávám a zjišťuju, že inflace je opravdu hodně mizerná. A na druhou stranu, teď já nevím, jestli schválí ty lázně třeba, tak jako teď jsem, že si zaplatíš výlet k moři a budeš se třeba do lázní. Takže přijdeš o půlku peněz a to už já neudělám, jo, to už jako zase tolik peněz, aby člověk jako ztrácel, ne. Takže já uvažuji, jestli bych říkal začátkem toho září jako k moři, ale celkově pokud v těch prázdninách, tak i kdybych měl ohrožen, dejme tomu vejlety, mě ty lázně a měl ohrožený třeba vejlet, tak se posune, že jo, tak se myslím, třeba 20. července pojede 5. srpna, jo, ale prostě nějak zatím uvažuji, jako by začal reálně. Koukám, Šárka už se hrne. Už se nám hrnovit.
Tak, teďko si poupravit ksi. Chci si poupravit držku, protože je to tak v okufu. No. Jenom mi spadlo vokat, ty vole. Tak. Zastříhnu to. Nech mě děsí kolidoucí. Čí tady. A teď to vzít, přátelé. Klasicky do teplejch. To znamená klasicky to tady vybrat břitelkou. Tak. To podobně? Asi jo. Pdedede. Tak, a jdem. Ty vole. Jako malej, já vždycky hrám to, že se holím. Protože když stárnu, tím to víc miluju, vole. Tím to víc zbožňuju, tím mě to víc baví. A ta nutnost, a to ti nebaví. Jo? Jako já jsem vždycky jako malý říkal, já se holím, já si hraju. Ne, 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 ty vole. Přátelé. Jsem si teda na to zvyk za ty leta. Skoro tak 40 let, ale... Taky teda opomíním, říkám, počkám, ale to něco udělá. Oh, no. Co to udělá, kdo dostal to? Vidím, co to udělá. Takže to nenávidím. Ne, nedá se svítit. Prostě. Jsem chlap, kluk. A tohle se budu holit. Nějaký takový ty genderový krávoviny, ale ty mě opravdu nezajímají. Prostě. Jestli to někdo má s tím problém, tak to je jeho problém. Jako. Představě se musím probrat. A tady, do hnotka. Potom takhle. Ale... A mě to baví, ty vole. Tak, ukáž, ševčíku. Jo. No to skoro podobně. A takový zastřívač osu, to ještě to se mi rozbilo, to už nemám, takže to musím vždycky dělat. Já takhle. Tak. Já taky se ještě nechal otřep. To je stejný mírný. Tak. Jako. No a v obyvaku jsem si debil nechal zase. Jestli skrýt jsem si debil nechal Kolínskou, takže to se mi fakt povedlo. Takže jsme se zase dostali někam. Tenhle tu štětku seberu, tenhle tu štětku taky vezmu z toho spánku. Protože vypadají oči, vole, teda vlasy vypadají oči. Vypadají vlasy, vole. No už mi to jen pořádně nerostlo. Takže tu chřtici nemám takovou bujnou. Ale ještě něco mám na té hlavě. Tak kamarádi, tam je koupána. Kolínská voda, to mám tamhle. To se musím přes kus, by to jsem blbej a poměl jsem si to vzít sebou, víš? On spíš zapomněl. Jen to prostě sebou nevzal. Tak. Tak. Udělám trošku reklamu.
Jsem taky kupoval v Chorvatsku, přátelé, to byla prdel. Tam stála 16 kuna. Tady stála takový prachy hrozný. A to jsem tady, že kuna stála 2,89 Kč. V Čechách 3, ale 80 stála v Chorvatsku, když se člověk to proměnil. Tak to si pamatuju. Tuto tam z Itálie. Tohle tu krajovinu. To jsou leta. Kdyby náhodou. Vývarou polívku. Zřejmě vývar, jo. Ale můžu ti říct jednu věc. Ten se otevřel seznam a hned šok. Že ti už mají 4 místa v lokaci, vybrali lokaci pro jaderný jako úložiště. Teď se díví, že to lidi nechtějí, jo. Že dávají za každý metr čtvereční 10 000 korun té obci, která se to nechá zbudovat. Že to půl kilometru po hloubce, já to chápu. Tak proč se narve teda že narvou na Kladno. Tam mají půl kilometrový doly zasypan, tam to mohli narvat. Ještě na Plzeňsku, už mi tady ani náhodou. Už mi tady smrdí tyhle chotí koskáta, spalovna, tak ještě tuto. To víte, že jo, všechno myslím, na to Plzeňsko severní. Takže to mi, hlavně tady napsali, kde to je, to mi úplně hnoje žlučí. Takže člověku zkazí chuť. Přátelé, za 5-8, koukám na to, kolik je hodin. Proto to by to, tak já ti to ještě ukážu na hodinkách. Máte rádi ty hodinky, jo? Jo, já víš to, je za 5-8. Jo, za 5-8. Tak, cvak. Tak zatím klid, hele, já se dneska vyspím. A co nakoukám, jak jsem pěkně v očmachu toho rybníka, tyjo. Tak už mám černou hubu, jako jsem přes ty rieky. Nakonec, já to budu mít tady z Kuzňovic a všichni si budu myslet, že jsem v Chorvatsku. Tyjo. Svým způsobem já se zřeže o svůj nestydím. Každý máme nějaký. A zase ukázat taky to soukromí, tak zase říkám, hele, na jednu stranu člověk nějak vystupuje, nějak se prezentuje, na druhou stranu ten člověk zase nějak funguje. To horký, to srkám, se omlouvám. Jo, ale prostě můj kanál je zložený na životě. Jo, budu vejlety, až půjdu na vejlet, tak půjde taky kamera, ale určitě to nedělám proto, abyste to měli jenom vejlety nebo jenom jako kraviny. Já jsem svůj kanál vlastně založil na svém životě, protože to je vlastně unikát. Je to unikátní projekt, takový semizdat dat, aby si říct, řeknu, hele, kuky jak žije, nebo kuky jak se pohybuje někde, kde se vlastně, nebo to, co ho zajímá, nebo jak prostě funguje během dne. Tím způsobem úplně celý den nenatáčen, že jo, zabere to točení, nevím. Máte video půl hodiny, tak to zabere chvíli, že jo, tak ho taky x záběru vyhodíte. Si řekneš, ale tuto se nehodí, tuto se hodí. Je úplně normální. No, to natočím, říkám si, to bude bomba. A pak to začnu stříhat, editovat a říkám, ty vole, co s tím za hovno. No a potom vlastně se rozmýšlíš a říkáš, ty jo, a tuto, co jsem říkal, to vypadá blbý, myslím, když to natáčím, říkám si, to bude blbý, to přetočím. A pak na to kouknu a říkám, hele, a to dává smysl tom videu. Ono to se dává drive. Takže kolem, někde je taková velká neznámá. A někde je pravda, že něco roztočím a říkám, to nebaví. Nebo to nedává potenciál, to nedává smysl. No takhle nějak funguju. No. To, že se natáčím, že chodím k rybníkům, přátelé, jasně. Tak jako rehabilituju, že jo. A už vám, že to pro mě mega vejlet. Jo. Jako jdu to přes hodinu, vždycky prostě 100-200 metrů a stop. 100-200 metrů a stop. Jo, a teď 100 metrů to ještě chodím, takže vždycky ale to si přibrždím a to. A je to čím dál tím horší. Takže pro mě vlastně každý ten rybník je čím dál tím větším svátkem. Já se někam dostanu. Dřív jsem tam běžně chodil, prostě jsem tam běhal a sportoval. Jo. Dneska každý den je pro mě úplně mega svátek, když se tam dostanu. A každý den je to horší a horší trošku. Takže jako nechci hrát na sitovku, to ani náhodou. Ale abyste si to uvědomili, že ten člověk, když máte potom nějaký problém zdravotní, tak je to pro vás vlastně svátek. Jo. A potom i taková věc, jako je rybník, je pro vás prostě něco boom. Si říkám, tak ticho, ty vole.
Ještě si popustím nějakou gramodesku. No a uvidím. Chce se mi dostat spát. Vente se zastal hrozně brzo ráno k tomu čokolovi a... ještě si pustím nějakou gramodesku. Nějaký pořádný verwerk. A nebo nějakou to Saroku bych chtěl pustit. Víte tu písničku? Jak jste mě na tom plzeňském okruhu. Tu mám docela rád. Já mám rád i určitý od Bartošový. A teď si rozmýšlím, kterou já si tam tu disku dám. Teď to bude jedna velká, velká neznámá. To víš, ke gramu desce patří klid, káva a cigáro. Klid mám, jsem si udělal. Káva mi ještě zbývá. A cigáro, to si dám teď. Přátelé, víte, co to je? To je ta pohoda. Někdo si může říkat, Lukáš, běhat ke gramu desce není vůbec moderní. Já mám vždy říct jednu věc, že ta deska, to je obřad. Ty se tam vložíš na ten buben, dáš si tam tu jehlu, sedneš si do toho křesla, dáš si tu kávu, dáš si to cigáro a necháš se unášet. Je pravda, že já bych se nechal unášet daleko, kdybych sám daleko nemluvil, daleko hlučněji. Ale to není problém, můžeme si to klidně spolu dát hlučnější. To pro mě není žádný problém. Hodně často se mnou Šárka mi si říká, co si děláš s toho rukama? Víte, co dělám? Jak si tu dynamiku, tak se to rozvíjí. A to víte taky, stereo běží do reproduktoru, už to víte. A ten zvuk se absolutně těšíte. A já jsem na vinilu vyrost. Můžete si myslet o mě, co chcete. Ale já jsem prostě tomu vinilu propadl. A hlavně hodně věcí na internetu není a ten poslech z toho vinilu je jenom jeden. Ach jo, je po písničce. Tak jsme se ke spolu krásně užili. Mě ti napadlo, já si možná ještě pustím jednu písničku. Ale ne od něj, ale zase od někoho jinýho. Protože to taky, už jsem taky dlouho jsem si neposlouchal. Saroko, ahoj. Přátelé, chci tomu vám řeknu, poslouchejte a zamyslete se nad tím, jak se dá předělat jedna známá Bachova melodie. A je to z český dílny.
toká ta fuga. BBR 565. Já jako varhaník jsem ji hrozně nahrál. A v tomto podání to je vzrubec. Teď se podíváme trošku do historie. Kdy mě vlastně tokáta BWR 565, tokáta a fuga absolutně uhranula? Přátelé, uhranula mi v jednom místě. Já jsem se s ní setkal jako malý chlapec. A budete se divit, kde mi to ochromilo. Já vám to teď převedu, jelikož to pamatuju doslovně, jak to bylo. A pak si můžeme vychutnat klidně spolu. Ta se jako kus celou. Každopádně, teď vám předu, co mě vlastně ochromilo k tomu Bachovi a jak jsem se s ním vlastně já tehdy v životě setkal. To bylo asi tak. Vstup stál 3 koruny KČS a čekalo se maximálně 20 minut.
vážení návštěvníci, velice vás vítáme v katakombách v Klatovech. Nacházíte se právě v základech jezuitského kostela, který stavbu vedl Jan Dominik Orsi. Kostel neposkvěného početí Panny Marie byl stavěn v roce 1664 a 1666. Nachází se zde 200 těl měšťanů. Do dnešních dnů se jich zachovalo pouze 38 těl. Převážná část těl byla pohřbena v Klatovech na zdejším pohřebišti. Mumie jako takové byly pohřbívány na základě suchého vzduchu a tímto prouděním docházelo k jejich mumifikaci. Těla byly uložena na hoblinách a v dubových rakvích. Dnes těla váží 8 až 10 kg. Prvním pohřbeným byl Jan Jahoda a posledním Antonín Weiss. Mezi nejznámější pohřbené patří Aneška Kunhuta Příchovická z Příchovic, která se dožila věku 56 let. V místě katakomb se pohybujte tiše, nacházíte se na zdejším pohřebišti. Důvod omezení návštěvnosti po 15 až 20 lidech je z důvodu udržení klimatického proudění. Z toho mobilu. Teď to přijde do natlakování devarán. Thank you.
se vám to začne hádat. Ty horní tóny jedou ruce a ty dolní tóny, ty hluboký jedou nohy. Pojedou. To slyšíš teď v tom parku. A jedem. To dolní jsou nohy. A teď se to začne dramatizovat. To se přidá rastržit za 4. Z 8. A je tam taky 20 rastržanej. Slabej. Teď se hodí rastry. Jsme zpátky na 16. Přelžíme rastry. Nohy hrajou. Se nastavu hladění varhan. A přidáme k tomu nohy, ty hluboký tóny a jedeme. A ruce, a nohy, a ruce, a nohy jdou. Takže vidíte sami, nebyste se to naučili taky, je to hrozně jednoduchý.